Každý opravdový Potterhead, tedy fanoušek Harryho Pottera, má doma nejen knihy a filmy, ale i různé předměty související s touto populární sérií. Může jít o oblečení, plyšáky, ale i o předměty, které vyloženě vypadají jako ty, které ve filmech hrdinové používali. Prostě různého merče ze světa Harryho Pottera je nespočet a většinu takových věcí pořídíte za pár stovek nebo tisíců korun. Existují ale i předměty, za které fanoušci utratili statisíce až miliony českých korun v různých aukcích. A přesně na takové věci se podíváme v dnešním videu, i když jejich hodnotu budeme měřit v dolarech. Ve videu nebereme v úvahu inflaci, pouze samotnou částku, kterou byli lidi ochotni utratit za daný předmět. Samozřejmě by bylo logické, že předmět prodaný v roce 2005 nebo v roce 2015 by při stejné sumě v dolarech měl trošku jinou hodnotu. Pro přehlednost jsem se ale rozhodl tohle nezohledňovat a inflace prostě v tomto videu nebude započítána. Budeme se bavit o filmových rekvizitách a předmětech, které se přímo objevily ve filmech, nebo jde o vzácná vydání knih, nebo jiné předměty, za které fanoušci zaplatili prostě velké peníze. Takže dnešní Potterova hodinka bude nabita čísly, penězi a také zajímavými věcmi ze světa Harryho Pottera. Školní kufr. $5,700. 11letý kluk trápící se s těžkým kufrem, kterým navíc před začátkem druhého ročníku tvrdě narazí do přepážky na nádraží King's Cross. I takto si můžeme představit první předmět dnešního videa, který se na aukci v roce 2018 prodal za necelých $6,000. Šlo pochopitelně o skutečnou rekvizitu z prvních dvou filmů, do které si Harry ukládal v různých scénách své školní pomůcky a hábity. Harryho dopis z Bradavic, $9,400. Asi jsme si všichni přáli, aby se ve schránce objevil takový dopis, který Harry objeví v předsíni domu Dursleyových. Pečeť se znakem školy chrání dopis, který ukrývá informace o vašem přijetí ke studiu čar a kouzel, seznam učebnic a informace k nástupu do školy. V roce 2016 se někdo rozhodl splnit si svůj dětský sen a na aukci utratil za dopis, který můžeme vidět ve zmíněné scéně, přibližně $9,400. Hodně drahé psaní. Ve filmu se takových dopisů pochopitelně objevilo mnoho. Vždyť hned jedna z následujících scén zobrazuje, jak do domu číslo 4 v Zobí ulici proudí přes krb v obývacím pokoji. Celkově jsou tyto předměty u sběratelů oblíbené, ale nejvyšší cenu pochopitelně měl ten, který prokazatelně držel Harry v rukou na začátku prvního filmu. Školní hábity. $16,000. Cokoliv, co se přímo objevilo ve filmech, má cenu. Obzvlášť, pokud to na sobě měl hlavní hrdina. A tak se sada školního oblečení v roce 2015 prodala za zhruba 16 tisíc. Nešlo o pláště a hábity z jednoho pokračování, ale z několika různých filmů. Všechny ale nosil Daniel Radcliffe. Oblečení Siriuse Blacka, $17,000. Doposud se všechny předměty týkaly hlavního hrdiny, ovšem i ostatní postavy jsou oblíbené a k takovým patří Sirius Black. Jeho otrhané oblečení, které nosil během scén na konci filmu Harry Potter a vězeň z Azkabanu, byste si asi normálně neoblékli. Někdo o něj měl ale obrovský zájem a neváhal za něj v roce 2007 utrátit $17,000. Harryho brýle, $20,000. Oválné brýle byly dříve spojovány spíše s Johnem Lennonem. Po vydání filmu Harry Potter a Kámen mudrců si ale především spousta dětí chtěla zvolit přesně tento tvar, a to někdy i v případě, kdy brýle vůbec nosit nepotřebovali. Pro film jich bylo pochopitelně vyrobeno hned několik a jedny z původních použitých ve filmu se vydražily za $20,000. Zlatonka, $24,000. Asi každý si pamatuje, že Harry první zlatonku v kariéře chytil velmi netradičně. Skoro ji spolknul. To si moc dobře pamatoval i Brumbál, který o mnoho let později využil jako skrýš pro kámen vzkříšení. Samozřejmě si tuhle scénu pamatují i diváci a fanoušci Harryho Pottera, takže zlatonky celkově patří k oblíbeným sběratelským předmětům. Ta, která byla použita v památné scéně z prvního Harryho fanfrpálového zápasu, byla pochopitelně žádána a tak se její cena vyšplhala hrubě přes $20,000. Nimbus 2000, $33,500. Když byl Harry poprvé na Příčné ulici, vůbec netušil, co je to fanfrpál. Nejnovější model koštěte firmy Nimbus ale viděl a také slyšel lidi u vitríny, jak se baví o tom, že to je momentálně nejlepší koště na světě. No a právě takové vybalil z balíku jen o několik málo měsíců později, když se stal členem fanfrpálového týmu. Původní Nimbus 2000, který se objevil ve filmu Harry Potter a Kámen mudrců, si někdo pořídil za více než $30,000 v aukci z roku 2017. Hůlka Bellatrix Lestrangeové, $37,600.
Helena Bonham Carter předvedla v roli Bellatrix fantastický výkon a byla možná výraznější postavou, než jakou byla původní smrtijedka v knižní předloze. Není tedy divu, že jí hůlka, kterou používala ve filmu Harry Potter a relikvie smrti, se stala předmětem aukce, která přilákala mnoho fanoušků. Nakonec se cena této filmové rekvizity vyšplhala na $37,600, kterou za ní nový majitel zaplatil. Hůlka Harryho Pottera $38,000. V prvních dílech se podoba hůlek nějak zvlášť nerozlišovala. Vypadaly všechny poměrně podobně a obyčejně. Postupem času se ale filmaři rozhodli každé postavě vytvořit hůlku tak, abyste si zapamatovali její podobu a spojili si ji s postavou. A pochopitelně si všichni zapamatovali, jak vypadá bezová hůlka Voldemortova, ale hlavně ta Harryho. Přestože se traduje, že Daniel Radcliffe hůlek při natáčení hromadu polámal, protože je používal jako paličku na bicí, přesto nějaká originální zbyla. A ta se prodala za skoro $40,000. Deník Toma Redla $50,000. Tento předmět je velmi významným prvkem druhého filmu. Později se ukáže, že právě skrze něj Lord Voldemort ovládal džiny, otevřel tajemnou komnatu, způsobil chaos v bradavicích a skoro se dokázal vrátit. Nakonec byl ale deník proboden baziliškovým zubem a tak ze světa zmizel první vitál. Tato rekvizita byla tedy pochopitelně hodně žádaná a její cena v aukci vzrostla na $50,000, kterou za ní jeden z fanoušků v roce 2017 zaplatil. Hagridova motorka $70,800. Hagridův přílet na motorce k domu Dursleyových je jeden z prvních momentů série. Ovšem, tentokrát se nebavíme o té, která se objevila v prvním filmu, ale o Siriusově motorce, kterou Hagrid po letech oprášil k akci Sedm potrů a Harryho v ní odvážel do bezpečí na začátku filmu Harry Potter a relikvie smrti část první. Jestli byla motorka skutečně funkční, se mi nepodařilo dohledat, ale pokud ano, tak cena $70,800 nevypadá tak špatně. Za tuto sumu se některé motorky prodávají a tato má navíc sidecaru. První vydání knihy Harry Potter a Kámen mudrců $162,500. Asi bylo jasné, že původní vydání Harryho Pottera bude v tomto videu zmíněno. Vždyť i u nás můžete za první vydání knihy v dobré kvalitě dostat přes 10 000 korun. Takže se podívejte, jestli náhodou tuhle knížku u sebe nemáte. Tuším, že důležitým faktorem je, jak vypadá klobouk na přebale. Záleží na tom, jestli má tvar cylindru, anebo je špičatý. Pokud je to cylindr, máte poklad. Ale zpět. Vydání, o kterém mluvíme teď, ale pochopitelně pochází z Británie. A přeci jen je o malinko dražší. J.K. Rowlingová totiž měla se sehnáním vydavatele pro své příběhy zpočátku problém. Nikdo o její dílo nejevil zájem a dostávala odpověď, že příběh kluka v kouzelnické škole nemá potenciál. Když se jí konečně podařilo získat vydavatele, ten byl přesto opatrný a úplně v první fázi bylo vydáno jen 500 výtisků. No a jeden z nich, s podpisem autorky, byl 4. prosince 2018 vydražen za více než $150,000 na aukci v New Yorku. Židle J.K. Rowlingové $394,000. Tenhle předmět je velmi neobvyklý. Doposud šlo především o filmové rekvizity nebo v minulém bodě o knihu jako takovou. Jenže obrovský zájem vzbudila i aukce o předmět, který J.K. Rowlingová měla doma a využívala ho k vytvoření svého nejpopulárnějšího díla. Židle, na které při psaní prvního a druhého dílu se dávala, skončila v roce 2016 v aukci, kde za ní kupce nakonec zaplatil skoro $400,000. Židle je dekorována samotnou autorkou. Najdeme na ní jména postav, citáty z knihy nebo drobné malůvky ze světa čar a kouzel. Bajky Barda Beedleyho $483,906. Pohádky pro děti kouzelníků se samozřejmě liší od těch, které na dobrou noc vyprávějí mudlovští rodiče svým dětem. Těmi nejznámějšími jsou rozhodně příběhy z knihy Barda Beedleyho, které se v kouzelnickém světě vyprávějí už po staletí. Tuto knihu si samozřejmě můžete koupit poměrně levně, vyšla už v několika různých vydání u nás a kompletně v češtině. Ovšem, autorka příběhu vytvořila 7 kopií, které napsala ručně. Kniha je navíc hezky dekorována, do vazby jsou sazeny kameny a obsahuje ručně tvořené ilustrace. Jeden z těchto výtisků byl na aukci Sotheby's v roce 2016 vydražen za téměř $500,000 a jde tak o nejdražší Harry Potter předmět v historii, tedy alespoň ten, který já jsem dokázal dohledat. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a doufám, že jste se dozvěděli něco zajímavého. Věděli jste o tom, že některé předměty z Harryho Pottera se prodávaly až za tak vysoké sumy? Pokud ne, který z nich vás nejvíce překvapil?
a je nějaký předmět, za který byste byli ochotní dát opravdu velké peníze? Pište mi to dolů do komentářů. Teď už mi nezbývá nic jiného než doufat, že jste si dnešní video užili a pokud ano, tak mu dejte like, odběr a budu moc doufat, že se společně potkáme u dalšího videa na kanále Cage Dragon.